Chtěl bys si zažít dobu ledovou? Hele, já jsem otužil, proč ne? Pojď to řešíme. Máš asi blbý, protože ta nepřijde. Ještě dlouho. Možná nikdy. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je periodická tabulka prvků. No. Je to úplná novinka, přišlo to z Ruska. Oh. A jako myslím si, že to bude velký, ale myslím si, že to bude velký. Okay. A periodická je to v podstatě jako tabulka, jsou rozdělení prvky podle vlastností a různě jako to, ale to je opět jako hitovka, to budou lidi mít na plakáte. Je tam třeba i Heliu? Nevím, možná ne, jako těžko říct, ale... Já jako, bylo by fajn, kdyby tam bylo. Já neznám ty prvky, takže nevím, ale hele, možná, těžko říct. Dobře. No a dneska řešíme, prověříme. Dneska, Martine, řešíme doby ledové. A to, jak přijdou a nepřijdou a hlavně, jak to všechno začalo a co o nich víme, protože doby ledové jsou takový z nějaký důvod, takový horký téma poslední dobu. Nic. No, jak si řekl Helim, já jsem si hnedka představil umístění na to. Jo, já taky právě. Prvku, to je strašný, co? No. Zpravo nahoře, ne? Napravdě, máš tam ty inertní plyny jsou pod tím, ne? No, nic. Dobrý, samozřejmě, doby ledový jsou super. V první řadě taková jako drobnost malá. My jsme měli trošku problémy s tím chápat, jak to, že bylo hodně ledovců za poslední velký doby ledový a nedávalo to smysl. Teďkon už to víme, protože ty věci jsou super složitý. Byla zima? Byla větší zima, než by to dávalo smysl, to je právě ta krása, že jako v podstatě většinou za ty, máme velký doby ledový, který prostě mají delší cykly a pak máme takový ty menší doby ledový a meziledový období, tak to různě jako cirkuluje podle různých, je tam jako řada efektů, který existují. Má to být. Má to být, přesně tak, no, má to být, no, to je jako takový trošku rozhozený z nějakého důvodu, ale furt tam ten být jako existuje. No a v podstatě ta poslední velká doba ledová, to je nějakých 100 000 let zpátky a v podstatě jde o to, že tam bylo mnohem víc jako zaleděná třeba Skandinávie, než bychom předpokládali, než by dávalo smysl, protože jasně, Arktida, Sibir, všechno totálně zaleděný, jich je taky zaleděný, všechno je zaleděný, protože to dává smysl. Ale prostě Skandinávie, to bylo takový, hele, ale tady by se neměly tvořit ledovce, protože obecně řekněme, že třeba Arktida a jako Grónsko a tady ta oblast, tam Severní Amerika, tak tam jako, tam vycházelo, když tam jsou prostě chladnější prostě zimy, třeba i léta, to znamená, že je větší šance, že ten led se tam bude dlouhodobě budovat. Jo. Tisíce let většinou, není to jako jen tak. Ale ta Skandinávie tam vycházelo, že prostě tam je dost stupňů na to, aby se tam vlastně nikdy netvořila tak masivní pokrývka, jako se tam vytvořila. Takže jako furt to nedávalo smysl. Proč naše poznání je děravé a neúplné. No a teďko vlastně vzhledem tomu, že lidi jsou šílenci a vytvářejí super sofistikovaný modely, třeba tím, že si prostě nasimulují zemi se všema jako fyzikálníma modelama a aspektama na vliv rozvoje ledových dob, do toho zapojí věce z celého světa a pak dělají masivní simulace, protože to je to, co dělají ve svém volném čase, respektive to je ta super činnost oproti nám třeba. Tak to dělali třeba i v rámci, čekaj, toho modelu, jasně. Community Earth System Model třeba udělali. A tam je prostě hromada věců, co si modelují a modelují. A docházejí k tomu, že třeba zjišťují, tam je řada těch vlivů. V první řadě prostě záleží na úhlu osy země, závisí prostě na spousta dalších věcech, jestli je vulkanická činnost, nevulkanická činnost. A jak je nakumulovaný ten uhlík v atmosféře, jestli se tam přidává nějakým způsobem jako navíc, jo, a tak dál. A vlastně oni zjistili, že prostě proudění vody za tím jako stojí. I to, co jako dřív neviděli. Oni prostě nakrmili ten model těma datama a zjistili, že hele, tyjo, tady prostě je část mezi mimochodem, jak jsme řešili ten ostrov nebohý náš, ten Hans Island. Tak ten je zrovna tady takhle, já nevím, jestli Hans tady ukážu. Hans Island. Hans Island, znovu. No, jak se to jmenuje? Tartulik Trulak Trak. Tak, tak. Na Serba to, jak to bylo. Ne, to nazývají se, jo. Tartulik. No, každopádně tak tady vyloženě tady ten Nares Strait, jo, ten průliv toho Grónska, tak to je vyloženě hrozně důležitý místo ve skutečnosti, protože tam záleží, jestli jakoby mezi Kanadou a tím Grónskem, jestli se to ucpe ledem nebo neucpe. Oni vyloženě zjistili, že pokud se tady ta část, jako náhromadí se tam led, tady ucpe cirkulaci, tak najednou v Severním moři se vytvoří jiná salinita a jiná vlastně teplota a distribuce toho ledu. A najednou tam je vyšší teplota, nebo takhle, když se to neucpe, tak tam je vyšší teplota, a když se to ucpe, tak tam je mnohem nižší teplota, se tam začne budovat. To znamená, že to umožňuje růst ledu i v té Skandinávii. Protože když se na to podíváš z hora, tak ta Skandinávie je vložně tady je tomu, jakoby, je prostě blízko, když se koukáme na ten severní pol. Takže vlastně náš Hans Island měl i netušenou geologickou důležitost, protože byl v cestě tady těm ledovým pohybům. Takže vlastně zjistili, takže když se stane miliarda tady těch věcí a ucpe se tady ten průliv, tak to znemožní cestám té vody tudy a tady to teda poklesne a tady se to stane. Jednoduše řečeno, prostě na tom severu předpokládám, bude docela zeminka. Je tam zeminka. Takže je tam docela zeminka. A
kvůli tomu tam máš ale proudění stále vody a ta prostě směruje někdy jedním směrem. Ano. Za normálních našich okolností prostě velice studená voda, když se chceš otužovat, tak ideálně tam kolem, ano, ano, kolem terpentínu. Aha. Ale tady jde o to, že teda v tom případě, když tam je ale hodně, hodně chladno, tak se tam udělá velký množství ledu, což znamená, že to, ta studená voda musí jinam. Dává smysl. Prostě to uspět to, kam ta studená voda teče, protože pak tam zase to jeden ten proud, pak máš ten severoatlantický proud, tady to tam zase vnáší, a když to přestane cirkulovat, tak prostě najednou tam přestane se zpátky ten teplej a jenom to začne být v pytli. Což jako je docela zajímavý zjištění, protože jako ne, že by to bylo, jak to říct, super důležitý pro nás běžné občany teď v tom poznání, ale zároveň to znamená, že jsme schopní, nejenom že existují modely, které fakt se snaží detailně zmapovat, jak fungují doby ledový a meziledový období a tak dál, což nám umožní vědět, lomeno nevědět, co se stane v blízké, relativně blízké geologické době, protože ty, ta menší doba ledová to bylo nějakých 12-13 tisíc let zpátky, jestli se nemýlím. Když to budeme BCčkovat teda úplně. A to je docela zajímavý, jenom teďka jako přemýšlím jenom o tom vlastně, že my samozřejmě, my jsme jak takhle, kolikrát když prostě mluvím o tom, že když mluvíme o globální změně klimatu, tak jako jak nemluvíme přímo o tom globálním oteplování, tak je přesně jako zajímavý vlastně to, že vlastně já jsem říkal, že tam důležitý jsou ty proudy a tak, a já se jako chápu, že jsou důležitý, a já jenom tak jako lehce přemýšlím vlastně, jakým způsobem tady tohleto přesně může být vliv, že ty když najednou narušíš nějaký ten proud a řekněme, že by to způsobilo to, že by se ta voda začala točit víc v tom, jako na tom severu a přestala by proudit dál, tak by vlastně studená voda neproudila na jih, jako směrem k jihu, kde ochlazuje různé věci a začala by se hromadit prostě na jednom místě, že jo. Třeba, to znamená, takže na jiných místech, které jsou ochlazované vlastně tu severskou vodou, takže by, takže by klidně mohlo dojít vlastně k situaci, kdy na severu se ti hromadí ledovce, jo, vlastně, protože tam máš studený, že neodchází ta zima, neodchází, nebo spíš nepřichází teplo samozřejmě, nepřichází to teplo, takže by ti rostly ledovce, ale zároveň by způsobilo, že bylo absolutně tropický v jiných oblastech, že jo. Tak to by ano, kdyby se to takhle stalo, tak jo. Což tu chvíli by bylo ještě zajímavější, protože kdyby se tam hromadila teda větší zima, jo, severní vítr je krutý, tak vlastně ta studená fronta toho vzduchu, která by, protože ta by se šířila dál, že jo, pravděpodobně by nezávisle na tom proudu, tak ta studená fronta, kdyby se setkala s tou teplou, tak by začala vytlačovat nahoru, což by způsobilo nestabilitu atmosféry, předpokládám, což by znamenalo ohromný bouře. No, prostě byly by mnohem větší bouře tam, kde dřív nebyly. To se by se dalo předpokládat. No a zase v obrácení by se dalo brát, že čím víc, jako čím méně tam máš bariéry, tak tím víc se narušují, zase čím jistý tahu, že jo, tady ty ledovce, tak tím méně můžou jako umožňovat zase proudit ty vody jinam, což zase může změnit toky jiných proudů, takže je to, yes, je to fakt zábavný, že člověk zjistí tak všechny ty věci a to může způsobit úhym tady těch věcí, tak... některých se živí tady ty věci, které pak roznáší tyhle věci. Samozřejmě, to co já jsem řekl, bylo založené na absolutně jako ad hocovém předpokladu, že kdyby se stalo náhodou nějakým záhadným způsobem tohle. Samozřejmě ten problém nejvíc je v tom, že to ani není to, o čem se bavíme. No jasně, to je to skutečně je to, jak ty si řekl, je to prostě hromada různých věcí, má vliv na hromadu různých věcí. Což právě se mimochodem už ukazuje, ale delší dobu, to jsem našel články z roku 2007 a 2006, které vycházející samozřejmě z těch výzkumů z té doby, že vlastně to současné hromadění uhlíku v atmosféře a dalších teda plynů pravděpodobně odsouvá další doby ledový. A zdá se, že skutečně zatímco by měla další doba ledová nastat relativně brzo, v rádu tisícovek let, tak to vypadá, že nesměřujeme tím směrem, že ani náhodou nesměřujeme tím směrem a vypadá to, že bude odložená docela dlouhou dobu. A dost možná, těžko říct, jestli ta velká, ale minimálně ty malý doby ledový se zdají být jako relativně pase v tuhletu chvíli, jo? Tím způsobem, jak jsme je znali z dřívější doby. Což zase, jo? To je vlastně taková ta zajímavá věčná diskuze a mně už to přijde až jako zajímavě nudný, spíš jako od zajímavosti k nudě, že vlastně taková ta shoda na tom antropogenním vlivu, na jako hromadění těch plynů a vlastně na oteplování planety z hlediska jako kumulace energie, tak tam vyloženě je jako velice masivní shoda. Takže tam vyloženě se dají velice snadno separovat data a modely, jakože pozorování i předpovědi od jako toho antropogenního vlivu a bez toho antropogenního vlivu. A tam vyloženě jako jako v podstatě neexistuje jako rozpor tady v tom bodě. A pořád mnoho argumentů, minimálně co já jsem měl pár drobných diskuzí na tady to téma, tak mnoho argumentů vyloženě stojí na tom, že furt existuje diskuze. Jo. Že jak to furt není jistý a že vlastně nevíme a že je to korelace a není tam nutně jako vidět kauzalita. A je to takový, že vlastně my se nejsme schopni dostat dál, což může hroznáš vrátit. Takhle, ty argumenty většinou jsou založený, jestli jako já je správně chápu, není vyložený, že to je jako zapření toho, je to takovej
já bych řekl, to teďka, nazval bych skoro jako nezdravý skepticismus. Asi nevím, jako existuje do jaký míry. Můžeme být přehnaný. Možná jsem jako zbytečně nefér, ale ne, tak jako to co skutečně je, jakože samozřejmě náš problém vědy je, že ano, je stavěná, že tady jsme udělali nějaký třeba předpoklad, následně ho testujeme vůči tady tomhle tomu a testujeme to, testujeme. A teďka třeba ty modely, že, o kterých tady teďka mluvíš, že nám dávalo smysl to množství ledu, tak jak jsme to kápali, a tenhle ten model vyplivil tohle. No prostě, ačkoliv ten model je docela jako určitě solidní a tak, má svoje prostě chybovost nějakou a tak dále. A prostě tady jde o to, že my máme nějaký data o tom, jak pravděpodobně byly ledovce, a to, jak ty pravděpodobně byly ty ledovce, to máme založený na tom, podle tohoto sesuvu půdy, a ten sesuv půdy máme založený na tom, jak to je takhle, a to máme založený, jo, že je to strašný jako... Je to budovaný na rovině znalostí. Jako hromada různých znalostí, které vždycky vycházejí z nějakého předpokladu. Jo, a ten předpoklad, pokud je ten jeden z těch předpokladů špatně, tady na tom úplném vrcholu, jo, tak ačkoliv nám to všechno sedí do podoby nějaký, toho, tak to může být všechno špatně. Jo. Jako teoreticky. Jako to si takhle ten problém, my skutečně jako nevíme. Jako podle toho, že fakt čím víc přidáváme těch dat, tak naopak ty věci víc do sebe zapadají, tak to by docela dobře indikovalo, že pravděpodobně v tomhle špatně tu chybu neděláme. Jako jak se zdá, tak podle těchto věcí se to nezdá. Ale ten konflikt, kdy lidi právě nesouhlasí s tím a říkají, že je tam diskuze, tak to je přesně v tomhle. Jo, jakože to je přesně v tomhle, že je tam prostě až moc různých předpokladů, které jsou na sebe navázaný a že je hypoteticky možné, že stojí ve skutečnosti na vodě. Jo. Že tam není žádný ten základ a že my jsme udělali jednu špatnou kalkulaci někde a od té doby si myslíme, že to probíhá takhle. Jo, což jako na jednu stranu, ono, pak i ta diskuze je taková hrozně zkreslená tím, že když se člověk podívá na různý jako průzkumy, že to byla taková, jako to byla jedna z takových otázek poslední doby, že hele, spousta lidí, jako podle různých průzkumů veřejného mínění, souhlasí s tím, že globální změna klimatu je problém, že by se s tím mělo něco dělat, ale už je mnohem skeptičtější těm konkrétním jako krokům a tak dále, že jo. Což dává docela dobře smysl, protože to je super složitý téma, kde závisí na hromadě různých prvků, který se samozřejmě zjednodušují až moc. A zároveň je rozdíl v tom, problém jako brát, ale zároveň tím, jak ti jsou podávaný, jak jsou na tebe, jak to, ty dopady, jaký na tebe to máš. To znamená, že pokud máš tady akceptaci problému a to, že ty se musíš zásadně omezit, přestože ti to nedává smysl, tak je to klasický, že proč já bych měl dělat XY, když Čína nebude dělat tady ty věci, jednoduše řečeno, což jsou mnohdy legitimní argumenty, ale ne vždycky. Tak to jako vede docela takovým zajímavým rozporům. A teďkon mě to jenom připomíná, jak se někteří to snaží zjednodušit a ještě jako zvláštně vohnout. Existuje takový zajímavý přístup, já se teďkon nevybavím, ale nalinkuju to pak do popisku určitě. Vyloženě, řekněme, řada ruských výzkumníků dlouhodobě vede takovou zajímavou, oni tomu říkají teorie, nebo ale je to spíš taková hypotéza, nebo je to vyříznutí z toho velkého celku právě. Kdy vlastně oni ukazují na řadě dat a jako i kvalitních studií, že hele, celý je to jenom o geotermálních proudech pod Antarktidou. Jednoduše řečeno. Prostě geotermální aktivita, která prostě otepluje tu část, která se uvolňuje, takže tání ledovců suma sumárum je způsobený tady tu a tady tou geotermální aktivitou a to je vlastně celý. A v podstatě nejhorší na tom je, že to jsou legitimní výzkumy, jsou to prostě všechno jako legitimní. Jediný, co to je, že to je umně vyříznutý z celého toho komplexního systému a nezhodnocuje se hromada dalších vlivů. A je takový jako jo, ale. V podstatě je jednoduše řečeno, ale působí to super přesvědčujícím způsobem, protože jo. Jsou tam data, jsou tam studie, krásné animace a všechno, a ty si říkáš, ano, ale to je puclík, který nemůžeš na něj koukat jako na tu jeden kousíček, ale musíš ho dát do té skládačky, to nedodává většinu. Já myslím, že tady jde o to, že přesně, že myslím, že to spíš selhává na tom, jakým způsobem, jak blbě populárně byly některé ty věci komunikované. Jo, protože prostě se zaměříš na to, že největší problém s globálním oteplováním je tání ledovců, jo, což prostě je problém, ale problém toho tamhle někde, jako fakt za 1000 let, jo, jakože prostě za 200 let je problém tání ledovců, jako tady to, tím jako ohledně zlednutí hladiny oceánu. Jo, když se zaměříš na to tímhletím způsobem, tak samozřejmě, jo, jakože to můžeš rozbít tímhletím. To, co je právě strašně nutný brát, je to jako brát to jako skutečně komplexní záležitost, kterou to je, že to není jenom o nějakém blbém ledu, jo, to není fakt o ledu, je to o mnoha různých jako faktorech. A tady teďka nevím, že na tom my skutečně pořád jako můžeme vidět, že ano, některý tání těch ledovců může být způsobeno ještě jinými elementy, o kterých nezbytně nevíme. Jo. Jo, ale jako tání ledovců na Everestu a na Kilimanjaro rozhodně není. Jako.
Jo, jako, je to. To my víme, jako čili způsob, který v tomto případě. Takže jako nemůžeš to hodit na všechno. Ale co hlavně chci říct je, že já rozumím tady tomu skepticismu o tom, když říkám, teda popravdě, jo, jako na té neschodě, když jsem, jak jsem tady popisoval, jo, no. Tak to je překvapivě pokročilý jako argument z hlediska klimatických skeptiků, nazvěme to. No. Tohle to většinou neslyšíš od běžného člověka ani náhodou. Takže říkám, já tady tomuhle rozhodně rozumím a rozumím samozřejmě i té kritice některých těch nabízených řešení, protože taky jako se vykřiví držka pokaždý, slyším, že to vyřeší elektrický auta. Yep. Jo, jakože to není věc, která mě osobně irituje. Puclík. Ano, jeden jako, z mnoha puclíků. jenom jako je to říkám, je to prostě nedostatečně, ta diskuze je prostě nedostatečná v tom, jak široká je. A myslím si, že prostě lidi na to k tomu přistupují přesně až moc tím, viděl jsem článek, který řekl tohle, a to znamená, že celý ten problém teda neexistuje. Jo, jenom protože ten článek prokázal, že tahle jedna malá specifická věc je blbost. A proto... Pak se ještě dočte, že vlastně to naznačuje, protože tady ty data říkají a vlastně je potřeba další výzkum, protože je to super. No a bylo, že jak napadá, že to by bylo možná jako dobrá vizualizace tady toho problému, jako nějaký web nebo nějaká věc, kde jsi měl vyloženě zapuclený věci. Aha. A ty by si jenom ti bylo jasný, že vždycky klikneš na jedno. A to je super složitý problém, který je součástí ještě mega složitýho problému. Ještě věc by byla zajímavější, kdyby se tam dal. A co kdyby tady tohle to bylo fake? No tak je fake ještě tohle. Jo. Ale zbytek furt je pravda. Právě. No. Nějaká příčina jsou, ano, návaznost na sobě, na těch puclících, jasně. A pak máš nějaký puclíky, které jsou vlastně stavební struktury, takže 3D puclíky, ne? Jo, takže... ano, nějaká stavebnice by se došla. No, ale proč to řešíme, prosím? Řešíme to, protože ať je modelování, jsem rád, že jsou lidé, kteří se tomu věnují a já nemusím, a já můžu číst jejich výsledky upřímně. A barví to, když už mám od modelu. Ano. Já jsem tam viděl barevný grafit, takže to barevně už v tom roli. Takže je super, že právě mimochodem jako je vtipný, že ono to může působit jako strašně zastrašující studie, protože studie na Nature a tak, ale má to ve finále, že tam jsou přílohy, má to asi 6 stran textu, jsou tam obrázky, ty obrázky dobře reprezentují, co se tam řeší, já doporučuji, tady to je jako takový gateway studie, jako, který vlastně nám to můžou zpřístupnit, protože mnohdy na těch vizualizacích tady to všechno stojí a padá, že oni nám to tam krásně vysvětlej a takže ano, používají barvičky a já si myslím, že používání barviček a modelů a puclíků nám otevírá cestu k poznání super složitých problémů. Samozřejmě. A pak to nebyl modelářský joke vůbec. Ale každopádně, spíš reference. Každopádně lidé, kteří ví o tom, co se bude dít a už mají ty modely jako hodně pokročilý. V podstatě oni mají vymodelovaný celý toto video už dávno. Ano. Jako jak se koukáš předstihem, tak jsou ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. A tím jsou Jess Christopes, Patapův, Manev, pardon. Pan German Kreten, tady to 28, Pavel Šmirnov, pak tady děsí, Tomáš Vlk, Siloton, prostě RS do 3601, 8 mil Jiří Prochy, ten tady není znekačený, Igor Tyraš, Michal Pekar, Vida Křiško, Lukáš Anšuk, John, 605, Max Vodě, Mejtří, Tegek, Lagamu, Emekla, Blue, Šiny Šelubla, Luciana Chrastina, Semil, to Petr Halapit, Medi, Jakub Lenin, Narvanský, Michal Wolf, Jakub Fouka, Pizbel, Bia, Fongolín, Gargosnos, a jeho přemysl na podcastový tým Leprdý, Ježman Matis. To je 75 decibel, já tady riskuju sluch, to. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau.